Chtěli jste někdy rváconde lidem do zadku, zapalovat je a pomocí mise na ně házet vybuchující krávy? No tak remake hry Destroy All Humans je to pravé pro vás. Remake nepřináší jen vylepšenou grafiku, díky které uvidíte každý kousíček vybuchnuté hlavy vašich nepřátel, ale zároveň se nové uživatelské rozhraní. Třešničkou na dortu jsou skiny, díky kterým můžete roznášet smrt v podobě, no například smrti. Hrajete za Krypta 137, který musí zachránit svého předchozího klona, jenž byl původně zajat na zemi, kdy scháněl DNA Furonu. Ti se po velké marťanské válce rozhodli spářit s lidmi, takže DNA získáváte přímo z nich, konkrétně sběrem mozku. Já vím, hlava vám to vůbec nebere. Postupně odhalujete obrovské spiknutí, takže se vaším hlavním cílem stane samotný prezident a podivuhodná postava v masce, která vypadá jako většina z nás během karantény. S vaším posláním vám pomůžou vaši nejlepší kamarádi Zepomatic, schopen řetězové střelby, anální sonda schopná, no všichni víme čeho. Dále tu máme mocný granátomet, ohnivou automatickou pušku a váš létající talíř. Pokud vás tedy už nebude bavit zapalovat nepřátele a zkoumat jejich čokověnečky, můžete kdykoliv zaútočit ze vzduchu. Bohužel mise jsou šíleně krátké a v podstatě děláte to stejné dokola, skenujete lidi, snažíte se infiltrovat nebo pozabíjet, což je největší mínus hry samotné. Vše je šíleně repetitivní a 4 zbraně zkrátka mnohdy nestačí. Hru doporučujeme na 7 bodů a doufáme, že se dočkáme přidělávky i druhého dílu.